deset bude černý, aby si konečně něco vykompenzoval. Tak si dal obtížnost experience. Co si dáme? To taky ne? Nebo já si dám beginnera. dáme si beginnera. Já mu beginnera. Ne, dáme si to experienced. Já budu teda beginner, tak já si teda taky. Nebuď sračka. Já si dám insane. Budeme vole brečet, že budeme umírat. Já myslím, že budeme všichni na insane. No jdi do piči, jak chci si tu hraje užit trošku. Tak jaký rozdíl bude mezi experience a insane, když je to předposlední obtížnost, prosím tě. Tak si dej střední, když už si to chceš teda zahrát, řekl bych. Ty vole, tak já jdu s váma. Mám dělat my tour, ready, co? Máš něco jako cecík? A je hovno cecí. Jak to prostě pustil a nikdo vůbec neví, co se hrál. Hrál jste to vůbec někdo nikdy? Teďka byl takový intro, kde se dozvíš, co bylo v předchozích epizodách. No. Tak doufám, že mě nebude rušit. Tak do toho nekecej, debílku, laskavě. Ta hra nějak hlas, nebo je to slyšet dobře všechno? Mám to ještě stiší? Je to sexy. Taky zapnul stream, aby byl slavný. Nice. To se mohli zapojit nějaký ty týmový vysílání, ale to bych musel vědět, jak jste dělal. Ček to je přes Multi Twitch, ne? Když si tam napíšou, dal si nás tam. Vůbec nevím, nikdy jsem to nedělal. Xbox. Previously on Gears. Dopij tam ten popcorn. We used to protect cock settlements, now we're about to raid one. Raiding is what outsiders do. Lieutenant. You've been busy. Look, our village hasn't had power in weeks. We need this fabricator. I don't care about the goddamn fabricator. Shh. You're taking my people. What happened? The short version, the cog is on his way. You promised me you could steal that fabricator without provoking Jin. This has nothing to do with the fabricator. Then what did you do? Jin accused us of taking her people. Yeah, whatever that means. Get the fabricator to the power station and install the inverter. You realize Jin's coming back, right? We need to leave, now. Mom! Hey, listen. You need to hide, and then you need to run. Mom! Look, you know as well as I do that he can help. Our village was attacked. And my mother was taken. Taken? Dad, you should look at this. Shit. Guys? Thought you said you weren't running from the car. Yeah, that wasn't completely accurate. We need to get through that fort to the abandoned Osborne mine on the other side. The car dumped a few thousand locust bodies in there after the war. If your swarm's related to the grubs, we'll find out there. To je vagína. To je štyrka, ne? We're taking people and using them. And what if we can't get him back? Then I guess we're all alone out here.
nebyl dojemný. Byla čtyřka, byl to předtím. Ty napí se vody. Jo, vodky. Je to někdy začne ta hra? Ready for this. She can barely keep her eyes open. Don't worry about her. She'll be ready. Okay, we're almost at Bear's coordinates. Welcome to Azura. Last time you slept? Last night. Got a good 8 or 9 minutes in. Nightmares? Does it get better? It gets tolerable. See what we got. Come on, time to hook in for the drop. So who's jumping first? Definitely not you. Del, I'm fine, okay? Sure you are. Oh, shit. Thanks, Del. Sam, we're outgoing. Roger that. We're standing by out here. See you soon. Hey, Dave, you coming? Jeden chlapci. Regs and regs, Bear. I mean, control. And we're already breaking enough of them as it is. What Jin doesn't know won't hurt her. This is my call, all right? If the First Minister doesn't like it, he'll yell at me. Which she almost certainly will. Tell us where to go, control. I'll do my best, but remember, no one's been in this facility for like 25 years. Yeah, that's pretty evident. You're not there to buy a timesheet. Is that what you're doing? And your intel says one of the silos is still in the control room. Yeah, as far as they can tell. Just sent it to the control room. He'll handle the launch sequence. Ty pičo. Is it like a zbraň ve vodě? Vypadá strašně dobře. Já nesu jako zbraň.
Smeťa, dík, se to půjčím, jo? Se to musím ty vole stišit taky, ty vole. Já to musím taky stišit. Jo, počkej, to když pauzne někdo, tak to se pauzne jako komplet, jo? Jo, a to se taky stiším, nebo nevím, jak je to slyšet, ale... Docela to řve, no. A hlavně si stáhněte ten environmental zvuk. Promluv Smeťa? Halo. Ty jsi strašně potichal, ty vole, beta. Nevím, já jsem si ho boostoval, Smeťa, tak na 15. Já chci moc ječet. A moc, že hrajem. Počkej, já si vole, se to zvýším na tým zpíku, vole. Pozval to host, tak to je těžký. To je těžký, když jsme ho viděli srdskou, ty vole. Tam právě ta pistole tam ležela ve vodě. Já jsem tam někam přiletěl. Ty nám můžeš nosit zbraně, no, jako takhle. Různě luty. To je, právě se budu bavit. Tak ty si možná rozečtu nějakou knížku, to. Můžu nějaký seriál. Budeš třetí kolo uvozu. Počkej, ale jo. Je to dobrý. Moment, já možná vyčím problém, my jsem možná stišil mikrofon, on to někdy dělá. Ne, jsi v pohodě, ale. A musíme jít, jestli to dělá, to je někde ve zvuku. Jo, jsem rád, že hraju tady tu postavu, to jsem chtěl. To je pár docela nařachaně. Jsem ti neměl nechat. Nebuď labuď. To bys brečel. Víš, že to zahraju nejlíp. Prohru bys jenom brečel. No ty budeš brečet. Jestli je to v těch desítkách vůbec na statek, to je jedno, tak jestli jsem slyšel dobře, mi to kašlu. Trsko, který jsi ty vůbec? Já tady to jsem to někde položil. Jsem to na G. Tady, tebe. Ježiš, když dáš shift, tak uvidíš, kde jsou ti. Tady leží, tak tady je starý Nestor, tady je Kite, tady je Markus a jsme tě někde v píči, jako vždy. Dobrý, můžeme jít. No je, lítá. Jste. Já jsem vám chtěl na tu pistolku. Ty král, ty půjde. Jsem to vidělo tě, no, s tou pistolku. Vy jste nějak daleko, ty. Už letím. Počkejte na mě spolu. To jsem se vám teleportoval. Hey, get back! Oh, wow. Shit, to udělal ty? Ne, to samo. To bylo zaskriptovaný, kámo. To vypadá to fakt libově. Já bych se možná potřeboval podívat, co se s touto postavou dá dělat vůbec. Může si to pouznout a podívat se, jestli ta postava vůbec něco jak má. Že bys tady... To zase to někdo dělal, co to bylo, vole? To je tohle. To je shift, ne? Proč to děláš, piče? Ty, to je nějaký scan, hele, já vám... Počkej, já vám něco přinesu. Vrst nám to smeť, jo, dělej. My to chcem. Ty krávo. Smeťa bude donašič. Dík smeťa, jsi fakt kámoš. Konečně máš roli, kterou si zasloužíš. Jo, no master looty. To je úplně nějaký skrytý věc, že totálně, já už to vidím. Já myslím, že to bude hovno. Já myslím, že tato by... Že tato postava, za kterou hrajou, by mohla být jenom jako nějaký demo. Prostě nemusela ani kupovat. Tohle náboje. To neber mi to všecko, protože jenom... Počkej, to ti jako vezmu taky? Já se beru. Já ti můžu, dobře jsme, já ti můžu šernout náboje. Jsem dostal. Jsi ti dal náboje. Jo, jo, to nebylo. Ty krávo, motorovka. Protože to rozdě. OK, let's go. Let's keep moving. Počkej, ale Negr musí první. Říkej to slovo, je to bolí to. Hold up, this is a big one. Hele, já... Ty krávo. Já dělám něco levit na. To mě asi urvalo uši tady ten pád z té stěny. Já jsem si to stížil na dvojku a stejně to řekl prase. Kus? Ale dáme schody, pašte. Hej, Koli, jak je na tom zvuk, dobrý? Ale já dělám něco levit na čítkem. Tu je to nějaký rád. Ten si jí zbraně, kdo? Já jsem schovaný. Já přesal z toho náboje, čiště, které je teď odsudej. To dostan náboje, smetě, my to rozstřílíme. Ale já mám přesně jako zbraň. Na smete, máš tam nějaký kanon. Ukáž. To je pěkně govno, to má burst, to nechcu. To jde z další. Já si... Nemůžu jít teda? Tady je nějaký týpek?
Nazdar. Spadlo? Ej, komu to spadlo? Já nevím. No, teď se to vyplo, vole, asi. Jak komu to spadlo? No mě už jde. Even been removed from the game, lost connection. Výborně. Tak já se kvapko si připojit zpátky. Mě to taky, koplo. Tebe taky nekoplo? Mhm. To je tak... úžasný. Jsem rád. Dobrý, jo. To se zahrál. Jako dobrý, jo. Já se... Tak... Já nevím, tak toho jste mi kdo jde? A já jsem se napal zpátky. Já ne. To vlastně ty jsme tak. Já to zkusím hostout. Ale jako mi to napsal, že mi tak to... Tak já zkusím Leaf Lobby. Jak se to dělá? Campaign? New campaign? Nebo custom? Nebo co tam musím dát? Continue last chapter, ne vole. Ale co stále jako kampaň nebo versus kampaň, escape? No. Kampaň. Jasně, kampaň. Já ale tady žádný semi nemám. Protože jsme se asi nikam nedostali. Podle mě tam nebylo. Mně se jako nic neuložilo. Ale tak se na mě můžete nechám asi dvajtnu. Ach jo. A zahráli jsme si je docela. Docela jo. Je tak příšerný launcher. Je, to je strašný. Taky se v tom docela orientuju, jakože. Ale mě to nenapsalo, že to jako spadlo mě, jo? Takže já nevím. Ne, ono to prostě odpojilo. Mě to prostě muselo kompletně nás vypojit. To asi... Jen tak se to asi nestalo. Jako ono to teďka vyšlo, jestli ty server bylo v piči, tak to bude sranda. Trzko, měl bys tam mít invite. Ježiš, to bude zábava hrát s tím Davem. Prostě, já mám pocit, že si tam můžu nastavit jakoukoliv obtížnost, protože oni po mně ani nestřílejí, že jo? Si tam můžeš dát koděl i v klidnějce. Úplně prostě úplně ignor, jo? Ale já jako povolu, že si může každý nastavit vlastně obtížnost, vole. Je. Vlastně tě poslal invite. Jako jo, no to je docela takový zajímavý. Vlastně každý máme svoji obtížnost. Mě by nebylo jako divný. Dobrý, jak můžeš asi to pustit? Hej. Start game. Start game. A poskipujem to strašně. Já si taky bych to asi tak, skipnul. Tak to je jasný, že to poskipujem. Rychle... Já si to chci prohlížu v celý slovu. To víš, jo. Ale třeba to, já nevím. Ne, to nám nesnivne, podle mě, to by stavně mít asi nějaký progres. A když tak si myslím, že ten progres se byl ukrál k tomu, kdo to hostuje, tu hru. Ještě, no. Že by to ale mě každá hra tak funguje, že jo. Jaká rád třeba vůbec progres neuklal, ne? Nebo ostatní. Já se docela těším na to State of Decay, jestli no, jste taky zahrát. No jistě, že jo. Zahrát se taky, ne? Jo. Já nevím, jak to odklepnout. Já se obávám, že to nejde odklepnout. Ne! To je to skočí, ne? Protože to uvodní tak, že? Já zkusím zvláštěho všechno na klávesnici. Co děláš prdě, nezemně. Kurva! Veď zkus ten, zkus backspace. Zkusím všechno. Backspace funguje. Backspace, jo? Nice, dobrá práce. Tohle bych taky klidně skipl. To nejde. Tak tady nějaká ta prokovnice nebo pistole ve vodě. Hnedka u tý lodě. To stejně nemůžem vzít. Může? Tak já vám přinesu. Jo, ale jako, jo, pak, nemůžu zase, pak nemám zase vyměnit. To je jednu zbraní. To je super kanon, protože to tam je schovaný ve vodě a není to vůbec vidět. Já jsem to našel úplně nahoru. Ale já se podívám, jak se hraje tenhle ten kratér. No. Jestli má nějaký speciální... Proč je to tady ukázaný na ovladáč? Ano. Nevím, co jsem viděl z té recenze, že mi tě budeme nějak upgradeovat, ty budeš mít lepší, lepší schopnosti, vole. Jo, keep my dick, sorry. My si tě neupgradem zpět, neboj. My si tě uděláme topíček. Já doufám, že vás budu aspoň třeba uživat, nebo něco takový oček. Tak tady ten, proč tady není Dave, dobrý, tak Dave asi neumí nic, dobrý. Tady je ta zbraň právě. Tady je ta zbraň. Tady, teď jsem jí vzal, jaký mega revolver. To polož někde, vole. Na zem, ale ne, to je vhodný. Teď se to zahodil. Vidíš to? Poněl by si to ještě jít, co? Mám to, no. To třeba to je nějaká blbost jenom, ale... To by to mohlo být silný. Nějaký strašný revolver, vole. Jo, no. Prostě já jsem support, jak v nějaký mobě.
Však to si zasloužíš, ne? Určite. Určite to pravda si Hlavne, že tady je checkpoint, ty vole. Tak možná, kdyby to dnes znova spustil, kdyby to fungovalo. Čiže se spadne znovu, ale to. A třeba se nám aspoň savene to, aspoň jakoby, když se dostane do nějakého jiného aktu, nebo prostě do nějaké další pasáže. Jo, to můžeme říct kafíčko. To můžete teda sedět nějaký vybrat, jo. Ale já střílím nějaký proudy, elektrické. Vodec náboje, Smeťo. Tam žijte. To vedu. A ty teďka mi můžeš dát share normálně. Když to by mohli třeba doučit aporto. To funguje. No. Cestka mě může našerovat munici. To nevím, vole, to funguje. A nebo měl vykouřit. Pro mě ale má větší pero, takže. To si to nemůžeš vědět jistě. Já vám budu krást věci aspoň. Teď mám nějaký náboj na sobě. já ti je vezmu. Jo, mě tady blokujou ti kreténi, Sesko, ty si to můžeš přeřiznout ty. Já se tady prořežu. Sesko, řízni ho. Oh, počkej, ty máš nějakou jinou zbraň než já. Já jsem neměl tu zbraň v ruce. Věc, co mám já? To mám taky, ale já jsem neměl v ruce tu zbraň. A jo. Tak jako každá zbraň má svůj mod, jo? Killovej. Píče, dobrý efekt je, ale. Už jsou tady zmrdi, Smeťa je klačné, sám. Jak už je tam pičo vstát? Smeťa už je jede. Aho? Hele, mám si jak se vás dovidíte, lidi. Když jsi dostal damage, tak se vás dovidíte, lidi. Ty vole, to jsou nápoje. A já vlastně nevím, jakou tam máme přinesovat nápoje. Nevím, jakou tam máme pičo. Kolik je tam pičo? Matka. Tam? Easy club. Já nechápu, proč to můžu hrát třeba za někoho jiného? Teď tam je nějaká žecka. No, no, jsme strašně moc pustili. Tady co je? Frag grenade. To dám granát, děkuji. Assuming the swarm haven't ripped them all apart. Hey, I think we can get down this way. I'm so sick of waiting. Sorry. Já se tady strašně liftuju teďka. Já se pustila kacino. Typicky Matě tam hned liftuje před ženskou, vole. Ta ženská liftuje se mnou, vole. Typicky Matě. To by nějaká ženská nezajímala. Ale jestli si podívat nahoru, protože tady možná něco je. Jde nahoru. Tady úplně, nemyslím, že tam bude třeba dolet. Nebo bude třeba nějaký loot. Máte, když podržíš shift, vidíš tam taky zvýrazněný všechny hráče. Jo. A ten waypoint kam mám jít. Já zase zapnu scan. Já zmrt tady je. Ty pičo. Dostal jsi. Takže můžeš umřít. Zajímavé. Jo. To si pro kapesníček. To rozpatral. Ona tě zvedla. Ha, ta mařka. Ty pičo, má brokovnicu. Dostal zo? Wuuu, ubodil. Easy club. To je střílečka? Ne vole, to je moba. Moba. Smeťa má mobu, Smeťa hraje support. Čo? Teď jsou nějací výdržníve, tady ti tu stuši. Počkej, to je začátek, ale... Tady přátelé, už jsem tady. Bude hůř? Určitě bude, no. Takže je taková teleportuje. Takže je rocket silo, jo? Tady byla nějaká šilová přestřelka, co? No to nevadí, jsme tím se to vybavili. Tak já bych vám stejnil. Teď se ty granáty? Ne, tady byla ty granáty.
That's the idea, old pal. Prostě takový goblin. Ej, asi hovno, co dole? Nevím, asi podívám. Asi pokračuje. To není sračky, vole. To vypadá úplně dobře. To jsou to, ne? To zbylo po té matce, ne? O té s tou čepičkou. S čepičkou. Já si nepadá, to je to jméno. Ta bába, ta bába pod kořenem, jak tam byla, že jak to vlast rostla? Let's find out. You guys go right, Marcus and I'll go left. We'll find those silos. Byla dobrá, já myslím, že si musíme pak zahrát i ty předchozí, nebo aspoň tu čtyřku. Určitě jo. Ta trojku a tak to nejde hrát, ne? To bylo na konzole, asi. Nebo šlo to hrát jenom? Já vůbec nevím, já jsem tady tohletou sérii docela nepolíbený. Já jsem viděl právě, že ta čtyřka tady je, v tomhleto. Hele, tamhle jsou smradi. Dvojka, trojka jenom na Xbox. Jen to jste vy, aha. To jsme my, no, jsme tě, ty krávo, underground. Ale já vám budu svítit. No, jest. A tady něco tajného. Veď to najdi něco tajného. Ne, to jde. A svít nám, já nic nevidím. To jsou nazgulové. Já budu smažit. Vytáhni brokovnicu, srdko. Jseš to za plechovku, prosím tě. Jsem si tam byla na mě role nějakýho robota, který nic nedělá, jenom lítá s nějakým elektrickým tím, jako R2D2 a jenom blokím. Smeťa je bůh. Smeťa hraje konečně support. Straží opice. Oni právě pak zjistili, že to jde hrát tu kapaň ve třech nakonec, tak jsme to dali ve třech. Takže já hrát teda nebýt, nějakýho debilní. Ty pičo, dobrý. Ale se ještě skokam, jdeš? Já se mám vybudu, aby nedělal si spolu. Rozděl tady od kluků. Jebě, ale byla zkašný. Ta brokovnice je docela k hovnu, ty vole. Jsem vyzkoušel, jaký to je umřít. Smetě, můžeš tě zachránit. Já to zkusím. Co? Se daj? Co? Reloadka na checkpoint. Počkej, tak já... Jak je to slyšet? Je to slyšet dobře i hra a mě a ostatní, nebo je to na nic? Já se budu dávat pozor teda radši. Myslím si, že máte... Asi byste neměl... Tehle, tak já můžu nagrovat. Já zkusím nagrovat. Jsme to svítneme, nevidím ani koko tady se mě. No. Já budu zezadu smažit. A on bude tady svítit. Ty jsi mi dal nějaký flash nebo co to bylo, ne? Ne, to je ten scan. Ne, ten scan. A ty máš, myslím, že na T-čku srsko, něco podobného. No. Či? F-ko by bylo být bylý, to jsem viděl, a pak tam jsou ještě nějaký schopnosti, ale to nevím, co. Se... Asi třeba se otevře časem, si myslím. Emražení? No co to je? Ne, to je nějaká elektrika. To pak kdyby se zmrazil, ty vole. Nějaký výboj. Já nevím. Pacha, jdou i z těch obchodní. Vidíte na ně, nebo? Jo. Tak půjdu to skvělu. Půjdu už nás zase ignoruje. Ale asi bude slyšet tu. Co se vlastně stalo? Proč jsme teďka sami? Oni šli na levou stranu. Je to rozbíjí. Ale? To je rozbíjí. Dobře jsi to vymáčkl, máme jít semka, ale. Ale já to chci vymáčknout, třeba v tom něco bude. Znamená, tady to musíš otevřít, tady ty dveře. Ne, otevřu, ale... A tady na druhé straně. Jo. Tak je něco pro tebe. Pustý, já si taky zahraju, no. Ty tam strašně vylejzruješ teďka. Ale tady něco je. Ne, není. Co dělat? Tím lejzrem asi ne, to odjebat. Ne, nevím, jak to udělat. Jo, Ečkem.
nečekaně. To slyšet bez vás. Děkuju. Já jste někdo včera nevěděl, jak je to zní dobrý. Bude bez problémů, víš, co myslím. Proto bude taky asi dobře. Tak to je FPS, že jo? Piče, pomoc! Chytej mě dole, smeťo. Já jsem za váma. Co to je za zbraň, to nechci, fuj. Já tebe prolezím? Dole. Jsi mě ujebal mou zbraň? Ty hajzle. Musíte prolíst dvě, já tam nemůžu jít sám. Ty krou. Hele, tamhle jsou. Ty jo, další krznáři. Krznáři? Ale jdu po hlavu. Tyhle to nějaká bazuka. Oh. Musíte mě asi zvednout, jinak asi to. Vík, já jsem vám přesal nějakou bazuku. Jo, ležím, potřebuji zvednout, rychle. Já ho zvedím na pilu. Ty jsme tě dává strašný čoudy. Asi zase mrtvej. No, já jsem dočoudil. Ale já to ještě chvíli na pilu. Ale já myslím, že já nejsem tak zásadní pro ten příběh, že já budu vlastně vidět. Dobrý. Já mám náboje, smeťo, sežeň. To bylo hledat, no. Tady jsou ty jejich zbraně. Já nevím, co má to dává náboje. Nebo to musíte sebrat. Teda, to. Hážu tady do zem ty zbraně, ale nevím, jestli má to s tou náboje. Tak to funguje. Nedávám, musíme to zebrat. Ale tamhle vidí náboje. Ti chce spát, WTF? Hej, Koli, jak jsou na tom zvuky dobrý? A kde chcete? Cvetík. Já už letím. Kde seš? No tady je trotl. Děkuji. Já bych si tady jsou ještě někde. No tady jsou ty dvě zbraně, teda píču. A další. Tak kolik byste se bych toho svědět? Zabij ho, rychle, rozbrej ho na blízko. Mám ho. Ach, je to docela dost. Vidím. To jsou nějaký dvě cesty, ale můžeme jít vrchem na hospodám. Můžeme dát granát někomu. Ne, potřebuju. Ale ty ho můžeš použít, ne? Jo. Jenom pomoc ve srstovi. To se nebude potřebovat. Ty moc, jo, oni mají brokový sloty. Já tě ale nemůžu zvednout. Jaru. Ty musí, ty vole. Musíte chodit spolu. A počkej, musíš mačkat ten mezerník, ne, Sesko? To se jakoby to? Od R? Že jsem to s tím mačnul, když jsem byl na mrtvej, vole. Ale pak R-kem se zapíná nějaká pila. Však to jsi se zbrzo. Ale já to nevím, já to tam teď viděl lepšený. Jako já zrovna nemůžu střílet se zbraně. Jak to jsme řezali to? Jen tu kábel. To, že to bylo F-kem nějaký bylý, nebo něco. Já vám přinesu tu bazuku, nebo co to je. A vy po ní vystřelíte někdo. Nestřílej. Ono tady někde bylo. Ty jsi neviditelná. No? Ty krála, Srsko, ber to. Ty to bylo být sladné. Já jsem schovaný, já jsem všude viděl. Wow, ty jak jsem střel hlavu. Vlastně mám náboje do píči. Jo, takže to je nějaký raketoblok. Ale možná si budeš muset vzít tu jejich zbraně. Těhle těch blbců. Až dostal. A už se zdevítil, vím. Easy club. Ta zbraň, co používáte, to je Lancer? Já ani nevím, co používám. Až to byste mohli dostat náboje.
Tady se mu někde hodil. A tamhle, když tak, tak já a tohle... jsem... A dole jsou. Musíš hledat, tohle. Já mám vzal ještě proti dál. Jdem spodem, srsko, teda? Já to vidět asi hosty, jo. Ale možná by bylo dobrý používat ty granáty a všechno možný. Tady dá najít všech dírách. Já mám 10 nápoje. To jsi to zařízl? Mhm. Neskutečné. Tak jdem vrchem, no. Už jdem vrchem, ale no. Ale musíte chodit spolu, no. No, dělám skrén. Já jsem se teď hodil náboje. Ty používáš lancera, tak já tě ho přinesu. Já mám teďka to s tím burstem, to není to špatný. To jsem někam hodil. Náboje pro někoho, když tak. Tady jsem jeho dělal zem. Tady u mě. Jedu, tyhle, to tady vysvěl nějaký koule. A kapou. Tyvo, nad cvetem. Kapou na tebe koule. Jsou koule ve visu. Já chci rozbít tyhle ty kokoly. Co to Erko vždycky volá? No v těch kokolech něco žije. One tap god. Já myslím, že v těch koulích by něco mohlo být. A v kokonech. A spíš na hlavu tyho to dává víc, než když tam full outíš do těla. Kurva, co to je? Dobrý, jo? Tak to jsme v piči, kámo. Až tam granáty, jak pes. Co dáme? Dáme to druhý, ne? Nevidím. Ty se rozhoduješ. Ty se rozhoduješ. Ej, zachraňte mě. Já tě nemůžu spadnout. Nemůžu. Já budu agrovat. Díky do piče. Pomoc! Já budu smažit za zadu, nebo taky dál nějaký. Tady mladí damage. A od něho pryč dal. Co to kurva z něho vyletělo za hovna? Fuj. Už nám letí support. Support lesbians. Já vám to zničím, protože já... Kucu jsou přátelé. Nice. Yeah baby. To jsou naši kuci. Hej chlapci, já hodím tichý restart, jo? Já tam hodím o něco menší bitrate. Ale to musíš restartovat? Musíš. Ne, na bitrate ne. A jak to mám změnit podle tebe? No je v obiesku, ne? Jak se to má přepsat? No v nastavení v obiesku. To nejde, tak pokud máš Streamlabs, tak to nefunguje.